Proč u nás je? To nevím, Lukáši, ale je obrovský. Jako byl tak... Nehni se, nehejbej se, ať tě nevidí. Co budem dělat, Lukáši? Ty vole, a druhej. Nehejbej se. Nehejbej se, Lukáši, vůbec se nehejbej. Nehejbej se, Lukáši, vůbec se nehejbej, ať tě neviděj. Tak jo? Je to skvělý, paráda! Je čas na přípitek. Víte, někdy je horší než osy na zadku. A já vím, co říkám. Ale tahle kočka nám dneska dokázala, že má srdce větší než žaludek. Na Alexe! Přestaň. Takže, co bude teď? Razíme do New Yorku. Já nevím, tohle je tvůj sen. Chceš se ho Kde byl? No nevím, ale čumí na mě dost zlé. je mi to šum. Proč? No, v tom případě ty, Riko, beru si stavolci. A sebou. Ano. A ještě než odejdete, si učím prohlášení. Takže když tak nápačný, prosím. Se mi hrozně klepe ruka. Ještě rychle do ložnice, jestli je uvidí. Co hustý, co říkáš, Lukáši? Pěkný. Co pěkný macci, co? Ha? To je mnohem větší, než co jsme viděli, co? Ha. Hele, už jdou. Tam? Tam jdou, no. Proč? No, už jdou někam se podívat. Asi mají hlad, víš. Kam? No, jdou hledat nějakou popelnici, na kterou by zaútočili. Proč? Neútočí na láku. No, jeden už se dost zle díval. Ale nebyla tam sauna. No, naštěstí tu žádná popelnice není. Proč? To nevím. Proč by na nějakou neútočil? Tak, jsou fuč.